páté. KFC. Proklatě, dobré, Kentucky chicken freaking kuře. Nebo tak něco. Tak, přátelé. Přátelé, kamarádi. Jezevci i vy ostatní. Myslím si, že nejvyšší čas se opět třeba ne nervovat. Hele, uvidíme. Uvidíme, jak to bude vypadat. Minulej stream byl nic moc. Předminulej byl luxusní, kdy se nám zadařilo. Minulej byl nic moc. Předtím byl luxusní. Předtím byl na hovno. No typičo, typičo. Jsme dostali bodu. Dobře, dobře, bonusy nějaký. Další XPčka, výborně. Dobře. Dobrý. Nebudu to zdržovat a striktně tedy pojedeme to dané pravidlo. Jedeme hnedka online zápasy, jedeme hned online World Championship. A hele, vrhneme se na to, je sobota, chvilku po 8 večer, já si myslím, že ideální čas na to si chvilku zahrát, zapářit a tak dál. CCL, zdravím tě, Tome, čau, Černý Petr, zdravím tě a Pepiku, tebe taky, kamaráde, zdravím. Pepik píše, dnes to bude lepší, uvidíš. Pepiku, budu ti věřit, příteli, a jdeme na to. Patriku, tebe taky zdravím, takže máme 1076 bodů, takže nejvíc bude 1276 bodů, OK? Kámo, zdravím, už si to dnes a konečně pořádnej klepec někomu. Budu se snažit, kamaráde, budu se snažit někoho vyklepnout. Tak, jestli teda se nám podaří získat nějakýho jako soupeře. Hra je stále rozbitá, už poměrně dlouho jako je rozbitá. Nechápu, co tak dlouho ti chujové v EA jako dělají, ale jako vidíte, jo, tady borec, co má 1600 něco bodů, čili je o 12 divíst víc než mi. Tak, uvidíme, jaký druhý soupeř bude vybrán, nám vybrán, ten samej pičus. No tak nic. Ano, CCL včera, přátelé, kdo neví, tak CCL včera dostal ban. Nebo takhle, CCL nedostal ban, CCL dostal, jak se tomu říká, těch 300 vteřin. 300 vteřin jsem ho utlumil, normálně já jsem byl včera na tom streamu tak nasraný, normálně, že jsem musel utlumit CCL-a. OK, dobrý, tak pár vteřin a do třetice snad tam to teďka vybere někoho už normálního. Furt ne, ty vole. Furt ne, ono možná chvilku potrvá, než si najdeme nějakého soupeře. Kamarádi, ale teď to myslím smrtelně vážně, vy co koukáte naživo, vy co koukáte z záznamu, tak jako pro vás... Dívej, kdo proti nám je. Víte, drsný. Ale já proti... No tak víte co, no tak to dáme. Co mám dělat? Budeme hrát proti Bubákovi. Přátelé, ale fakt důležitá věc, je teďka 8 hodin 9 minut, nebo 20 hodin 9 minut. Dejte mi vědět tak o půl, že mám v troubě brambory. Já jsem je tam teďka dál jako americký brambory. Myslím to vážně, ale fakt. Napište mi prosím někdo o půl, ať jdu zkontrolovat brambory. Dobře, borec je o 7 divíst výš než my. Nemáme co ztratit, když prohrajeme, tak přijdeme o pár bodíků, takže to necháme bejt. A jdeme teda hrát proti... Ty vole, nevím, co je to za X-mena. Nějakej fouket, vole. Good a job does she do defensively to protect that head, raise the guard, a lot of good things. Yep, hands up, chin down, she's at a perfect position for defensive boxing. So both girls landing right out of the chute. So 1 minute into the fight, and look at these two warriors just going at it. She better be careful though, you gotta think gas tank might become an issue at some point. The gas tank will become an issue if you fight so reckless. You cannot be this reckless in a fight inside the octagon. Well, Holmes' lower jaw now is starting to show some signs of swelling. We'll keep an eye on that.
dobře. Mimochodem, ona má Wilsona na rukavicích, nevím, jestli to vidíte. Hele, ale na to, že je o 9 divis vejš nebo o kolik, tak jako je hratelná. So consistently as we've seen her do tonight. Well, masterful job by her defensively yet again. By her there. I'm not sure her opponent knows where she is. She's in the offensive. She can't possibly know where she is right now. After taking such a massive hit. Big knee. So a combination of knees here. You don't see this all the time where a fighter will throw multiple knees, but if it's not broken, they'll fix it. There's no takedown threat. If there was a takedown threat, he would not be throwing so many knees. Oh, big knee! Já se neumím vůbec skrýt. The first striker, that big strike landed, and it looks like she's gonna finish his fight. Oh, no! To je v prdeli. Do prdele, já vždycky prohraju na zemi. Pochcaná jakási, vole, permoník, co to je tady, ta píčovina. Hej, ale to je škoda, ona byla hratelná, jako na to, že o 7 divy stejš než mi. Černá mamba, možná jo, je to škoda. Ne, o půl deváté, ne v 9, o půl deváté. Hej, ale vidíte, že i borec, který má o 500 bodů víc než mi, je v 9. divizi, když my jsme v 2. tak jako je hratelný. Ale já to neumím na té zemi vůbec, prostě to je škoda. Ale jako rozhodně to byl hratelný pičus nějaký debilený. Škoda, no. Ale říká se první vyhrání z kapsy vyhání, co ti koukáš? Tak snad to teďka bude lepší. Tak, hoďte mi to normálního soupeře, buďte tak hodní, vyjebanci z EA. Prostě ne. Černá mamba vyhrála svině 1. Prostě 1269, nejvyšší skóre. I tak je to o 4 divize výš než jsme. Ale ať je to aspoň trošku hratelný. Bertíček nám tady začíná ze symfonii chrápání. 1336, já to asi vezmu, protože dáme si kyborga. Hej, nedávej si tu nejsilnější hráčku. Tak hraje ten ďábelský pes, nebo co? Ber hned všechno a uč se. Ty CCL jako borci, co mají 1700 bodů a tak, to já si myslím, že to vůbec nemá cenu. On si vzal tu samou, co já, no. Tak budou dva kyborgové. Dívejte se na Snoopika, jak si užívá lechtání. No tohle taky není fair, ten borec je v 7. divizi, ten borec je o 5 diviz víš než já, k čemu tam ty divize jsou, jako to bychom se bavili furt dokola, že jo, to nemá cenu jako na to furt pičovat. Je smutný, že teda retardi v EA asi místo, aby tu hru opravili, tak si, vole, hrajou s Brabcem, nebo já to nevím, co tak dlouho dělají. Hele, víte, co je vtipný, že já hraju na mobilu Crash Royale, ty vole, já hraju mobilní retardovaný hry a tam to funguje. Tak, modrý rok, kamarádi, jo. I'm not sure her striking has ever looked better, DC, finding the range with relative ease here tonight. She's doing a great job of timing everything. She is seeing everything out there. Well, she talked a lot about the path of least resistance being the clinch, and she clinches here early. And watch her start to mix in that great judo background that we've seen her do on so many different occasions. Punch over the top. Stupičku, můžeš toho kurva nechat, stupičí. Zase prohrání.
edge of your seat action as expected so far. Battle for position here. Big kick land. She blocked the punch. Just over 3 minutes to go. Continues to mix it up, going to the head, mixing in some body shots. Nice body kick right under the elbow. Again, back into this position. Oh, she connected flush. Again, in the clinch. Kurva, jak to, když já ju... And they separate. Oh, lands another uppercut there. She's landed a few of those here tonight. That might have been the biggest of the bunch. Oh, big knee! Mm-hmm. Hej, ale oni, všimáte si, že oni mě dávají vždycky jako z toho, když mě chytnou a tak. Ne, je prostě lepší ten borec. Oni tady tohle umí ulít, no, prostě v tomhle jsou lepší. A teď dívejte se, kolik já mám staminy. Teď už mě rozbije, no. As good as anybody across any division, across any gender in mixed martial arts, it's a confidence that she has when it comes to that specific takedown attempt. Cyborg gets back up, man. To prostě nemá cenu. To prostě nemá cenu vůbec proti takovým hrát. Behlule, zdravím tě. Míšo, film Irčan jsem viděl hnedka v den vydání na Netflixu. Because it looks You ready? All right, round two. She lands a kick there. She might be the best kicker in this division. She may just be the best kicker in this entire division. She does a great job of using that as a way to dominate a fight. Can't take pictures now. She has to react. Huge shots there. Oh! Mixes it up nicely in terms of staying heavy and also staying active. Man, she might punch harder than you. Nice connection there. I don't know about that, John, but she is a fast, accurate striker. Well, low stamina, clearly an issue for her down the stretch. Lands the strike there, but just unable to do a lot of damage. She doesn't have any energy. She doesn't have the cardio to continue. I mean, she really emptied the gas tank early in the fight. Fire there, DC, the seminal blow of this fight thus far. Yeah, man, she landed a massive hook, and it has her opponent hurt bad. And they separate. Oni tady tohle umí líp než já, no. Už by to trápení měl ukončit. She's got her hurt very badly. A shot to the body is one of the most damaging strikes you can take in all the fight. Oh! She is such a... Si ze mě dělá dobrý den. A já jsem vyhrál. Přátelé, vidíte to? Vidíte to? Já nechci vidět teď toho borce, co dělá, ty vole.
Yo-yo. And there she is after the huge knockout here tonight. What a moment for this fighter. You can't help but feel good for her here. Hej, ten si teďka musí říkat, hej, to ty vole. Ten musí, hej, já vám říkám, že ten si teďka nerozkopal tady ten debilní dog, vole, nebo debil dog, nebo jak se jmenuje. Ten si teďka nerozkopal gamepad, tak ty vole, nevím. Tak to mi teďka hodně zvedlo náladu teda, přátelé. Ale proto já přesně tady tohle nedělám, prostě i když já fakt mám navrch a tohle, tak ty zápasy beru, že dokud to fakt neskončí, tak nevíš. Tak a zkusíme teda maximálně 1320. No. A necháme teda znovu Kyborga. Holyholm proti Kyborgovi, OK. Ty vole. Neměla tam tančit. No říkám, ten borec, jako hele, ten borec byl lepší než já a ten zápas jako měl vyhrát. Ale tohle jsou UFC zápasy a zrovna zde platí Lucky Punch a nazdar, vole. Tak jo, fanděte červenému rohu. A kurva fix. A jako on byl lepší než já úplně, jo, jako to říkám, ale... Tak jo, červený roh, teďka je to borec z nižší divize než já. Což se tak často nestává. Even though Holly's tough, even though she's a boxing world champion, Chris thinks she just does not have the style to stand up to her. Straight punch land. Right hand upstairs. Kombinace má. Nice stick with the right hand. Kurva, ale já se vůbec netrefuju. Kombinace má je takovej trošku splašený. Trying to hammer that lead leg. Oh, did she get tagged by that combination there? And unless they're gonna give her headgear between. Ale jede chytře, jede chytře. Trefuje se. Well, she went to the straight left, unable to connect. Holm gets caught with that punch, got to shore up the defense here. Oh, she's trying to connect on. She did not miss there. This could be the end. I mean, she hurt her so bad with that big head kick. I don't know how she stands. How good was that right hand? Beautiful connection by her though. Right. Ty vole. Right on the chin. Continues to mix it up, going to the head, mixing in some body shots. Just missed with that right hand. Oh, continuing to work the body to great effect. Throws the punch there and connects. Nice shot by her there. Nice job. Nice punch. Well, that's her power shot right there. Landed the hook beautifully, I thought. She does a great job of finding the target when she throws that. Ty břicha už ucejtí, vidíte? Jo, konec kola. Ondro, zdravím tě. Karma, neraduj se před cílem. Míšo, přesně tak, přesně tak. Yeah, we thought it was over. I mean, I was over here yelling, it's done.
Ondřej, tento rok jako Cyberpunk ještě. Nejlepší hra tohoto roku pro mě bude asi The Last of Us 2. Ale Cyberpunk je jediný, co by to teoreticky mohl, no, asi ne překonat, ale jako být třeba na stejné metě. Tady jsem lepší, ale to neznamená, že vyhraju. Musíme bojovat. Vyset, jo. Jako staminy má víc. Já musím využívat toho, že mám víc staminy. To už by měla být moje. To jsou kombinace. Můj zápas. Tady to bylo jednoznačný. Plešovné, Ubo, zdravím tě, kamaráde. OK, dvě výhry za sebou. Bojujeme o titul teďka. Ale jako pozor, tenhle borec, on jel strašně jednoduše, ale jako chytře, jo? On jel prostě pěst a občas kop do báchora. Jenom to je jako... On byl strašně čitelný, tak to je to slovo, co jsem hledal. Byl strašně čitelný, proto jsem vyhrál. Ondřej, určitě nějaká možnost zahrát se mnou, jestli máš PlayStationa, tak se domluvíme a zapaříme spolu, jako proti sobě UFCčko. Není vůbec problém, kámo, nebráním se tomu, ale jestli mě porazíš, tak jako nebudem kamarádi, já si dělám srandu. Klidně můžem, kámo, není problém. Okidoki, 11.39, takže 13.40 by bylo ideálně nejvyšší skóre proti nám. To je furt 200 bodů a to je furt o 4 divize vejš, jako jo. To je moc, 1530, to je, vole, borec, co je v 10., v 11. divizi. To prostě je na píču. Mám, a rozhodně mám tě i v přátelích. Jo, hele, pak, jak říkám, není problém. No. Teďka mimochodem bojujeme o titul. Bertičku, co je to za zvuky? No, borec, co je Karol z Bacha na bramboli v troubě. 20.30, jo, výborně, jste hodní. Pepiku, díky moc, kamaráde, za donate, díky moc, kámo. Dáme znovu, on si dal tu nejsilnější. Brambory, ano, takže já dám zápas. A jdu se podívat na brambory. Díky moc, přátelé, je na vás spolek, toho si vážím. Výborně. Tak, sáhneme to na nějakých 180 stupňů. Výborně. Tak, a myslím, že ještě 10-15 minutek můžeme pak streamovat, já to jako jenom vypnu, víte co? CCL, Pepiku, díky moc, kamarádi, díky moc. Tak. Zjemánky. Tak, držte palce, modrý roh, je to souboj o titul. Borec se ve stejné divizi nebo o jednu vejš? You don't have a list of opponents like that. No one else has done what Amanda Nunes has done. Greatest female fighter we have ever seen. Another nice kick by her there, and as a lot of fighters will say, no pad on the foot. No pad on the foot, and no shin guards to protect you. She is blasting her opponent right now.
Kurva, ale... That's a big strike right there. Beautiful leg kick throw. Nunes's attempt there is blocked by the opponent. That was a thudding leg kick. Working out of that southpaw stance. Liver kick. All right, so Amanda Nunes getting off here again as usual. Really as well-rounded a fighter. To hraje dobře. Hraje hodně dobře. The women's game here in 2020. Yeah, regardless of gender, right? Regardless of gender, Amanda Nunes stands amongst the best in pound for pound in the entire UFC. Big kick. Continues to mix it up, going to the head, mixing in. Hraje strategicky. Look at the angle of that nice body kick. Nice stick with the right hand. Both fighters exchange in the pocket here. The strikes continuing to pile up. 27 total strikes have already landed for Amanda Nunes. Oh, she lands a combination now. Nice volume of strikes, and it was hard to find a miss in there. She's on point. Volume is very important, but Kurva. The accuracy stands out above all in that combination. Cyborg gets caught with that punch. Liver kick. If you take those kicks, it's going to shut your body off. Cyborg gets hit by that leg kick, so maybe that one gets her attention. And a nice stiff jab there. She's going back to that patented straight right hand, unable to connect. Tohle bude hodně těžký zápas. Oh, that's an outstanding attempt with the kick there. Now we'll see if she can follow it up. So fast to the target. What a great job. Těma kopačkama do držky si to prohraju. Visibly limping here. Well, she's up, but she looks hurt. Nice leg kick. Lands a glancing right hand upstairs. Oh, big knee there. Massive head kick. What an end to round one. Hodně nepříjemnej soupeř. Zatím je to vyrovnaný. Mišo, zdravím tě. Kačer v troubě, brambory v troubě. Hodně nepříjemnej soupeř, vyrovnaný zápas. Ale je dobrý, je hodně dobrý. Jede fakt jako chytře. Bude vidět, že tohle je borec, který jako jede strategicky, no. A teď dostal pár kopaček, ono. She's still standing.
a má mě. Check that kick as well. Oh, she's really starting to put together some significant. Co to bylo? Ty vole. Oh, mámě. Hotovo, vyhrál. Škoda. Fight o titul nevyšel. Ale měli jsme dvě výhry, teď pro hru. No, ale. Škoda. Škoda, ale on to hrál moc chytře. A i díky tomu vyhrál. Nebo já jsem se to taky snažil hrát chytře, ale on jako byl lepší takhle. Nestačila jenom ta strategie do píči. Škoda. Škoda, Daisyko. Já chci do čtvrté divize, kurva. Chápeš to, Daisy? Já chci do čtvrté divize. No. Ale pěkný zápas. Pěkný zápas, bohužel v náš neprospěch. Máme teďka 1111 bodů. 1-1-1-1. Takže maximálně 13 něco, to je moc, to je na hovno. A ještě si blbeček schválně dá tu nejtěžší soupeřku. Hele, ale to je pravda, kdyby si frajer proti nám dal někoho slabšího, ne tu nejsilnější soupeřku, tak by to třeba mohlo dopadnout jinak. Párkrát měl na mále, no. Že ti sráčové si schválně dávají nejlepšího toho fightera, víte co, ze hry, no tak. A tak. No. 1893. Určitě. Tak. Tady tohle byla hrozná série. To bylo včera, že? Byly včera tři prohry za sebou, pak tady. Dneska máme zatím dvě prohry, dvě výhry, jak je to dobrý, jako no. Tak. Ale do prdele. Dáme Holly Holm. Jestli si teda nedá tu nejtěžší. Ne, dá si tu nejtěžší. Víš co, tak s tou hrát nebudu. Blbec je, vole, o 14 něco, takže opět ty vysvejš a ještě si dá schválně nejsilnější soupeřku. To jsou, vole, šuliní, fakt, s malejma ptákama. Jo. No, OK. Tak a dáme Holly Holm. A dej si někoho jiného než tu Amandu, ty buzno. No, budíš. Budíš OK, borec ze stejné divize, pokud se nepletu, má plus minus stejné bodu jak my. Takže fairovej zápas. Prostě se jen uvidí, kdo je lepší. Do čtvrté divize, ale tak je vejšlo trošku. Já chci taky do čtvrté, kurva, tak se na to porazíme a dostaneme se do čtvrté divize. O jednu divizi vejš, to si nemůžeme stěžovat, to je fairovi. O jednu divizi vejš nebo níž, naprosto v pořádku. Tak, fanděte modrýmu rohu, čili tady této frndě a jdeme na to. Tak až dojedu zápas, tak jsem si pojat na brambory. That grapple button empty, don't touch it, cover it with a piece of tape, you don't need it. Striker versus striker, both have the mentality that they just want to put damage on their opponents and they don't want to lose the match. Alright, so a nice job there defensively to raise the guard and prevent any damage. Those hands never leave where they're supposed to be, and if you do that, most times you will block the shot that's incoming. Big kick. Come on! And they separate. Uh-huh. Ooh, big shot land. Game of inches right there, boy. Wow. It was a good night if that landed. Holm going with the kick to the body, but unable to find the range. Mm-hmm. Začal hrát
Začal hrát chytře. Neunáhleme se. Jedeme strategicky. Oh, she's really starting to put together some significant body shots here, attacking both sides now. Very nice leg kick there by Shevchenko. That was fucking nice strike. Back and forth we go. To prdele, holy hole, vole. Pič. Her striking has ever looked better, DC, finding the range with relative ease here tonight. She's doing a great job of timing everything. She is seeing everything out there. Nice stick with the right hand. 90 seconds now to go in the rush. And she caught the kick. Oh, gorgeous straight punch there shortly after she catches the leg. So she has got her opponent's timing down to a T right now. Just out of range with that left hook. Jeez, já si naběhnu vždycky na ty kopačky tak brutálně. That was a jab. Lands a nice one too. Tohle nepůjde. Shevchenko going for the body. Missed with that kick. 20 seconds now remain in the round. Hej, to bylo po gongu, ty dětko. No, tohle je vyrovnaný, ale řekl bych, že mám lehce navrch, což samozřejmě nic neznamená, ale jako snad moje. Obě dvě už jsou slušně otevřený. Tady mě mohla vypnout. Yeah, and that's what we're gonna focus on. We're gonna focus on the knockdown. Ježíš, skipni to, ty puzno. Dám ti respekt, aby se ti zvedlo ego, vole, a jeden. Je dobré, jako tenhle borec je dobrý. Je o jednu divizi vejš, jsem lepší než on, ale... Well, home strike there is blocked. Nice job by the defense. Oh, Shevchenko with a beautiful 1-2 there. Now we'll see if she can follow it up, DC. I mean, she's going to follow it up. That's what Valentina does. She's a sniper. She picks you apart. When you start to find comfort, Valentina puts you right back in an uncomfortable situation. Oh! Total strikes have landed for Valentina Bulat-Shevchenko. And landed. Hit you. She can box anybody in the world, and she's showing that tonight. Back to the feet. Well, she's landed some good shots, but kind of point fighting a little bit, right? Nothing in terms of combinations. And that's the problem. When you start point fighting, and you're jabbing, and it's landing. If your opponent's landing more dominant strikes, you run the risk of the judge scoring for them. Right. Get in there, stick your nose in the fight. Don't be afraid to get a little bit dirty. Takhle mě porazila, vole. Já se na to vyseru. To byla zas prohra snupiku, ty vole. Ona mě porazila mou vlastní medicinou, vole. Tak jak jsem do ní šel, já se jdu podívat na brambory. Tak jak jsem do ní šel, přes střed těla, tak ty vole, ona mě samotnýho tak vypla. No. Kurva. A to je škoda, protože to byl borec, co byl akorát o jednu divizi vejš než my. Nech toho Snoopy, ne? No, a zase jsme, vole, ve druhé, do prdele.
Škoda. Tohle byla škoda. Tohle jsem mohl jako vyhrát v klidu já. Ale bohužel nestalo se. Tak. Zkusíme rondu. Ne, ona si dá tady tu. Ona si dá zase tu nejsilnější, vola. No nemůžu, no jasný, vola. Bože, vola, to jsou píčusové fakti online hráči. Koho pak si dám? Tu nejsilnější postavu ze hry, abych vyhrál. Ne. Doufám, že ho rozbiju tady jakýsiho píčusa. Je o divizi níž než já, takže je v první divizi, já jsem ve druhé. No. Píčus. My jsme ještě neprohráli nad někým, nebo prohráli nad někým, kdo byl v nižší divizi, co měl míň bodu. Porazil nás někdo, kdo měl míň bodu než my? Nebo ne? Ježíš, nedělej pičoviny, vole, pízdo kyborgovská. A jeden. Tak fakt jděte modrej, do? Was not at all happy with her approach in the first meeting. We'll see if she can adjust here tonight. And Jason Perillo is one of the greatest minds in all of mixed martial arts, so you have to believe that they made adjustments. Je to klasický kombinace. Physical ability has never been an issue. He's worked on the mentality to make sure she follows the game plan that he sets out in front of her. Good series of strikes by her there. She is staying wicked busy to me. Very busy, but also super accurate. She is on point. Cyborg gets caught with that punch. Don't be afraid to get that head off the center line. Nice body kick right under the elbow. Sneaky body kick lands under the elbow. All right, so Amanda Nunes getting off here again as usual. Really as well-rounded a fighter as we have in the men's or the women's game here in 2020. Yeah, regardless of gender, right? Regardless of gender, Amanda Nunes stands among the best in pound for pound in the entire UFC. To není dobrý. Ale víte, jak to je. Není dobrý, bum, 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 a jsem na zemi, no. 2 minutes have expired here in our opening round. Big punch lands through the middle. Oh. You gotta check these low leg kicks. Mixes it up nicely in terms of staying heavy and also staying active. All right, so another swing and a miss. Škoda. Teď jsem ho mohl trefit. Hej, jak to, že má víc staminy než já, to nechápu. She's really starting to put together some significant body shots here, attacking both sides now. There's no give on that leg kick. Visibly limping here. Another big leg kick lands. Well, they don't let you wear headgear, but she don't need it tonight, right? Beautiful job defensively. She's doing a great job of blocking up top. Nothing of any substance has landed to this point. You want to give me way to hide that leg kick. So we call on the numbers here. These are unofficial, but 42 total strikes have landed for the lioness Amanda Nunes. Oh, that's as good a body shot as possible. Massive body shot. Massive strike. Great attempt. Great attack. It has landed perfectly for her. She's starting to put together some significant body work here, and these are going to take their toll as this fight goes on. And both fighters exchange in the pocket. Oh, big punch land. Well, she told us she wanted to kick more in this one tonight, and she is certainly doing that to great effect. No. She's being very effective. She is winning the fight with her legs. Ještě ne, ještě jsem neprohrál nad nikým, kdo měl méně bodů, že? Než já si taky myslím, že ne. No a teďka je to takový, jako jsem lepší, ale já nevím, jestli fakt je tam tak velký rozdíl mezi tím, jako tou hvězdičkou, nebo kolik má víc. Těžko říct. Beautiful leg kick. Oh, there, DC. The seminal blow of this fight. Yeah, man, she landed a
when she's chasing the finish, she doesn't get excited and lose the position. Big leg kick lands. Trying to establish that jab once again. Oh, beautiful connection by her on that punch. She's so fast. Oh, nice jab. Nunes gets absolutely melted by that head kick. All right, she's landed some pretty good shots here tonight, but still DC unable to... Ty vole, ta si na to. A to, výborně. Saranda to ale nebyla. Byl jsem lepší, ale teda rozhodně jsem si tady jako výhrou jistý nebyl. Zasloužená výhra? Já si myslím, že se mnou budete souhlasit, že jako výhrál jsem zaslouženě. Ale já si myslím, že stačilo pár komp a byl bych KO. A nebo by se ozvalo finish him. Výtečně třetí divize, aspoň že tak. Tak. No, hele, minulej stream byl pěkně na hovno, to jsem se nasral. Předminulej byl naopak luxusní, dneska je to takový neutrální. Takovej jakože přijatelný fighty. Dobrý výhry, dobrý prohry, nebo dobrý jako prohry, který prostě jsem schopný psychicky zvládnout, chápete? Tak, hele, další soupeř, co je to? Ne, oni si zase dají tu nejsilnější, prostě, to jde vidět, co to hraje za blbečky. To prostě hrajou borci, co jsou buď úplně retardovaní, tak si schválně dávají nejsilnější fighterky. Aby aspoň trošku si vyrovnali jako svou neschopnost, nebo já nevím. Ale je to borec, co je o dvě níž. Měli bychom vyhrát. Hugo Tox vůbec o ničem nevím a je mi to jako jedno. Takže tak. Okidoki, přátelé, jdeme na to. Držte palce. A faděte modrému rohu. See if Cyborg can make the requisite adjustments. Cyborg has to understand now and know that she's in there with a woman that is going to go as her as she normally does to her opponents. Understand that Amanda Nunes is not intimidated and fight with all the skill that she has instead of fighting just to knock out. Amanda's not going anywhere. She has to be very patient in her approach to fighting Amanda, or she'll find herself back asleep on the octagon floor. Good series of strikes by her there. She is staying wicked busy tonight. Very busy, but also super accurate. She is on point. Well, she's trying to find the range, but I don't know if it's a cardio issue or what, but she is just swinging it there. I mean, she threw everything at her early, and now she's paying for it. She did not have the Now she's paying for all those big strikes, and to miss like that only makes it worse. Ty vole. Ten borec je úplně o třídu lepší než já, ty vole. Ten borec je úplně o dost lepší než já. Jak může mě tak malý skore, ty vole. Dívej, jak je rozbitá ta frajerka. Misses with the left punch there. Nice kick. Huge connection by her there. Lower the curtain. Hey, jak ten borec může mít tak nízký skóre? Hotovo. Ten byl úplně někde jinde, ty vole. Dneska je to napínavý, tohle, tenhle borec, tu teda nechápu.
Ten byl úplně bez sporu lepší, úplně ten mě rozbil jak hračku, ty vole. Když se podívat na hranolky, teda na hranolky, na brambory. A zase jsme ve druhé divizi, kurva, do prdele, to je jak na schvál přískat. Tak. Na ní dáme opět naši oblíbenou větu, jak prohrajeme zápas, tak utočíme si. Tak, brambory se krásně dělají. Já už je nechám dodělat. Troubu jsem vypnul, jenom hej, psíska. Já jsem někoho zalehl. Jsou to ale stejně sráčové, že si dávají prostě Amandu nejsilnější fighterku. Borec má 1465 bodů. No tak si dám Amandu já. Teďka nemáme co ztratit, je to frajer, co je 1400, takže to bude v 8. v 9. divizi. Tak nějak. Počítám správně, když je to po 50 bodech, asi jo. V 10. divizi, no dokonce. Asi jo, 1465 má. To je o 8 divíz výš, no. Nemáme co ztratit. Tak, fanděte modrýmu rohu. On je chce hodit na zem. To try to climb to change the result of the first fight, Amanda Nunes ensures that nothing will be different. Nice punch here. Edge of your seat action as expected so far. Continues to mix Rondo. It up, going to the head, mixing in some body shots. Straight right hand on the counter is good. Beautiful body. All right, so Amanda Nunes getting off here again as usual. Really as well-rounded a fighter as we have in the men's or the women's game here. Chce mě hodit na zem. Regardless of gender, Amanda Nunes stands amongst the best in pound for pound in the entire UFC. Big kick land. And there she goes using her jab effectively. Oh! She is such a diverse striker that that big strike landed and it looks like she's going to finish the fight. Back to the feet. That one landed clean. Oh! An uppercut landed. Oh, both landed. Oh! Back and forth we go. Look there, beautiful straight punch. And now her opponent's going to go. So she can't take pictures. Oh, big left. Man, these kicks by her are... Oh, can't take wow. Now. That you can't ever know. Back to the feet. Tak to bylo, nebo... To přece nevíš si, jestli budou nebo nebudou, ne? Příští rok soutěže. Nebo víš? No, dostali jsme řádně přes piču. Dáme poslední fight teďka, ať dopadne jakkoliv. A pak se na to vyseru. Ježiš, že tě to baví, Kájušo, že tě to baví. Můj jmenovec a takovej chuj, Kristovanoho. V sobotu v 9 večer nemá nic lepšího na práci, než ty vole mě hejtovat, ty vole. Místo, aby kurva dělal něco, co ho baví, i když ho baví tohle vlastně, no. Malej pindě. Tak. Jsi si jela nestrašně, ty vole, jako já jsem chtěl jít příští rok na soutěže. No, buchví, jak to bude. Uvidíme, příteli. Tak. A poslední zápas chci vyhrát, ale. Poslední zápas, kurva, chci vyhrát. Ať si zlepším náladu. Tak, hoďte mě nějakýho soupeře maximálně o dvě divize, vejš? V pohodě, dívej se.
Hele, chlapí, vole. Počkej, co to je za tu? Co to je za... On si dal samozřejmě toho nejsilnějšího. Tak fajtuje nebo ne? Co to je za blbce? 10 vteřin. Když už nám to hodí fightera, co je ve stejné divizi jako my, tak o to kikne asi, nebo nevím. No, tak nic. Tak, zkusíme dalšího soupeře. Bertičku, no, ty nám tady přežeš. Obyčej nějakou, zdravím tě. Zdár, obyčej nějak, je to... Ne, to je... Nebudu hrát proti vole borcovi zase, co je o 10 divíc, víš. Karel Baďura, on je totál dzuvák. Co to je dzuvák? To je slovenský něco? Baví se nám mu smát. Kájo, ale nekecej, já moc dobře vím, že sledujete moje bradavky a že nad nima onanujete. Takže nekecej laskavě. Sedmnáct, jasný, jo, co víš, havej. Bobišek. Tak, do třetice. Třináct set dvacet dva, to už asi lepší nebude, tak. Takže tak. Obyčejně jako ještě jednou tě zdravím, kámo. Nemáme co ztratit, je to borec, co je o X divis výš, tak budeme doufat. Muší váha. To jsou jako 60-kilový chlapi, no, malý, rychlý. To dáš, Mišo, pokusím se. Je opět divis výš, nemáme co ztratit. Takže tak. Tak, držte palce. Tak, fanděte modrý roh. A jdeme na to. Oni jsou rychle jak silné, ty vole. Ty vole. And that is going to be on display tonight in this key matchup. Dillashaw gets caught with that punch. His chin is held up thus far. Got to shore up the defense here, though. Ten borec je úplně kde jinde. Well, perhaps a sign of things to come as he lands a kick there. Nice kick landed by the defense. Good series of strikes for him there, staying busy and staying accurate. I mean, the accuracy is unbelievable. Takes him down. Get up. All right, so you got to be careful playing on the ground with this guy. You don't want to mess around for too long. Oh, that'll work. The grounded pound strike is good. Nah. Well, he's up, but he is hurting for certain. The finish could come at any time. So just over 20 total strikes have now landed for Davison Figueredo. Look at how he turns his hip over when he throws that kick.
cross hook. He's very tricky when he throws that body kick. Dillashaw gets caught with that punch. Oh, spin! Kurva, teď jsem uměl na druhou stranu. Come on. Hej, já to nechápu. To udělal dobře. Neon belly, big strikes, landing here. All right, side control now. Well, he works hard to get up again here, but he looks hurt. Big punch lands over the top. How's he going to follow this? Still nice body kick land. And both guys really throwing with authority. Dillashaw's lower jaw now starting to show signs of swelling. Second round, straight ahead. More than a puncher's chance coming in, big knockdown for him in the previous. Je lepší jako jo, to jestli ho porazím, tak ale je opět divý svej, jo, prostě. Nemáme co ztratit, ale jako on je lepší. Oh, he lands another strike to the body, really starting to connect on a lot of shots to the midsection, and these will take their toll as this fight goes into the latter rounds. Look at him whip his hip into that kick. Caught that kick there. Well, they've made all the right reads here tonight, and here's another one. Beautiful read on the leg strike as he catches it and then returns from... Oh! Oto. Tak vyplo od mě, no. Ondřej, toho si vážím. Byl lepší, tak vyhrál zasloužně. Máme smolíky, ty vole, v té fightech teďka. Jako jo, sice nepřijdeme moc bodu, protože nás porazil chuj, jo, co je opět divý svejš. Už by stejně tady tohle mohli opravit, ty vole, ať prostě jedeme. No, ubral vám tu 5 bodů a krcíkalo jednu tu. Tak ještě jeden, kurva, já chci poslední zápas vyhrát do píči. Čo by mě to taky mohlo hodit, vole, mohlo by mě to hodit prostě fightera, co je ve stejné nebo o jednu, o dvě divize výš, a ne, vole, o 7. Piče, už mě to sere. Jo, jako jo, ale teď jsem si naběhl, jako proto mě vypnul. Tak. No, konečně nějaký lempl. Ten matchmaking je, ale oni o tom prej vědí, jakože je nějaký špatný, ale prostě asi ho nechcou opravit. Nebo já nevím. Kariéru jsme dávali. Nevidíš tam to div, kámo, a ty čísla pod tím? Pepiku, díky moc. A... Kurva, konečně vyhrajem. Fanděte červený roh. Já dostanu hned první ranu takovou kopačku, ty vole. Better be ready to put on a show because these fans understand what they're watching and they've been around since day one. They know he needs to start looking to finish now because he's got his opponent hurt very bad. Left hook, right hand. Oh, straight right.
Well, he continues to do a nice job here defensively, protecting his head, raising the guard, and really frustrating the offensive fighter a little bit. Lesson one in boxing class, hands up, chin down. He has a commitment to kicking tonight, and it shows. Over and over, he lands big body kicks. Trying to land the elbow there to no avail. He blocks the punch. Big punch lands over the top. How's he gonna follow this one? Connects with another uppercut. Ted stayed on his spot. He won't be able to take many more of these. Right. He's been taking them over and over again, and it's a testament to his chin. But you take one on the perfect spot, he will crumble like a stack of bricks. Well, defense doesn't necessarily win championships in MMA, but he's doing a nice job blocking these shots. He's not allowing his opponent to get any damage off on him by blocking all these attacks. A nice connection with a punch there. It's hard to recall a time in the past that his boxing looked this sharp. He's never looked this good. Just misses with the jab. And he does so right after catching the leg. So maybe you thought he would catch the leg and go for a takedown. Instead, he goes for the punch, and he certainly found the range on that one. And that one was heavy. Both of these guys going all out. High action fight here. Oh! He's giving him so many different things right now. Big. What a fight so far! Tohle je vyrovnaný. Over gut check time for him now. You see the cut on his cheek has gotten really, really bad. And even though it's not a hele, to se mi ještě nestalo, že by mě nebo já někoho vypl hnedka první ranou, ale jako i tohle se v UFCčku stává. První rana, boom, konec zápasu. No. DC, here's your highlight. It was straight. He threw him in. Pokud budu mít teďka víc staminy, tak bych jako ho mohl strategicky, což mám, a dost. Já pokud budu chtít, tak už bych ho teoreticky, že ono, no víte, jak to je. Oh, trying to turn out the wall. And now his opponent in a world of trouble. Such a sneaky head kick. He did not recognize it. Deep volley. DC, didn't take him long to find his range here tonight, huh? His timing is on point. Oh, straight right. Nice job defensively there as he keeps. Yeah, looks a little wobbly on his feet. Who's hurt? Serve him up. Go get him. Elliott getting one piece on the top. Let's see if he goes for a sweep to try to get back to his feet. On už nemá staminu. On už nemá staminu. Se mi to líbí. Yeah, that right there is a high level knockout, ladies and gentlemen. Crowd absolutely loving it. Just a perfect shot to end the fight.
landed flush. I'm not even sure his opponent saw it coming. So ještě jeden, teda poslední, už asi čtvrtý poslední zápas, co přátelé. No. Se radši podíval na ty brambory, když já jsem troubu vypl, ale aby se to tam nedopeklo nějak na sračku. Soupeř, ano. Tady vidíš to obyčejňáku, point, on má 1810, já mám 1057. Což je 1810, to je nějaká 13. 14. divize, nebo tak nějak. Což je prostě úplný nesmysl, rozumíš? Pozor, čivavý! A ta hra mě teďka nechce pustit. Nevím proč. Já proti němu ale nebudu hrát prostě. Jako. No. Tak. Tysinko, chodčičko moje. To samé, jo. Tak, do třetice. Kam ty lézeš, prdelko? Ty vole, no tak. Nic se neděje. No tak ještě jednoho fightera mě dejte normálního nějakýho. Ty vole. To už asi lepší nebude, tak dáme tady tohoto. Nemáme co ztratit, ale zase, jo, jeden proti fighterovi, co je... Alright, coming up next, it's a flyweight tilt between Demetrius Johnson and TJ Dillashaw. Válka je horší. Tak, držme palce, snažme se, bojujme. Tak pojďme. Modrý roh, fanděte. Obyčejně jako já už jsem tam měl fightery, to, ale to nemá cenu, oni tě zhodí na zem a ne tě po tobě. No, teoreticky. Well, he continues to do a nice job here defensively protecting the head and sort of maybe letting his opponent gas out a little bit with all the volume.
His opponent sees the target, but he can't get the target. So he'll continue to throw, and he'll continue to wear on his own gas tank. Look at him drive his shin into his opponent's body with that body kick. Oh, that left hand is on point. Just out of range with that kick attempt. Wow! Oh, he's hurt bad. He's hurt bad, John. He's got to press him. He's got to go chase that finish down now. Oh, he might be out. What a fight we got going on here. So just over 20 total strikes and counting now have landed for TJ Dillashaw. Nice punch. Liver kick. Nice 1-2 there. Much improved defensively as he blocks the shot. Dillashaw's got his best. Oh, nice combination of strikes there. In terms of the accuracy, I mean, that's exactly what a coach is looking for. That's exactly. It's like the guy is hitting a mat. It's like he's hitting a switch, but instead, he dances all over his opponent's face. Big kick. Stuffs the takedown there. How good is his takedown defense? That knee might have landed there. Just out of range with that left hook. And you can even hear the crowd. Right there. I'm not sure his opponent knows where he is. No, he is on Beach Street right now. He's seeing three birds over the top of his head. When you take a hook like that, you are on wobbly legs. Johnson gets tagged with a kick now. Let's see if he can rally. Mixing up his target, he's throwing kicks, he's throwing punches. Good right hand. Look at him working and trying to shut the liver down. Dillashaw's head kick attempt, that one is blocked. Stuffs that takedown attempt without issue. Single collar tie now. Big inside kick. 10 seconds to go in the round. Je lepší, ale ne o moc, na to, že o XDB svejš, tak je to hratelný a moc to neumí na té zemi. Gets his first takedown. Now let's see what he can do with it. All right, so inside the open guard of his opponent. You gotta be careful playing around for too long here on the ground with this guy. Big kick. Countering with the jab here, but a nice job blocking it by DJ. Trying to double up on that jab. So he's really starting to put together some significant body shots here. These are gonna take their toll as this fight goes on. Oh, huge strike lands there, and somehow his opponent's chin held up. His opponent's chin held up, but you do not want to be on the receiving end of those types of strikes. Yeah, I've heard him a little bit. That one was towards the end of the fight. Yeah. Man, that cut is just getting worse by the minute. Rated R tonight. Oh! Top, and now his opponent in a world of trouble. Beautiful lever change. Make him think you're going low and come right over the top with that beautiful overhand. Great punch. That landed clean. Hey, proč to dělá, když mu to vůbec nejde? Takedown defense holds up. Oh, he's got his back. Start lifting him in the air and try to finish the takedown. Well, he was a little bit lackluster in round one. You can't say the same here in this second round. He has really picked up the pace, an uptick in the aggression and the output, and starting to find his range here in the pocket. Oh! He's in trouble. He's hurt bad. Looked like it did stun him a little bit. Oh. See an efficiency with these ground and pound strikes here. And if you're the opponent, you've got to intelligently defend or the referee's going to stop. See him now starting to gain posture and the intensity. He volley. So with these ground strikes, it started to improve. It started to elevate because he knows that he can get the finish. Just out of range with that right hook.
Well, he continues to do a nice job here defensively, protecting his head, raising the guard, and really frustrating the offensive fighter a little bit. Lesson one in boxing class, hands up, chin down. And they separate. Big, powerful punch lands. Now he gets back to range. Oh, and he caught the kick. And he switches his stance yet again. Oh, buckle in there, beautiful shot to the body. Look at him whip his hip into that kick. Oh, and he lands a knee. Oh, he might be out. Johnson goes for the clinch here, and this is just a means by which to recover. He is so far. Je tohle je boj, ale jako. On je lepší než já. Third round underway. Oh, stuffs the takedown without issue. Nice punch, man. Punches in bunches, and he hasn't really shown any signs of slowing down here tonight. I'm not sure how much more his opponent can take. Oh, that was a big takedown. Is this the one? Teď může rozhodnout. Naštěstí. Both fighters back to their feet now. Over and over, he landed some big body shots. Oh, he's got it going tonight. Beautiful combination of strikes there by DJ. Nice jab by Dillashaw. Nice kick with the right hand. I mean, he's cutting down the size with these beautiful leg kicks. All right, single collar tie now. Johnson gets the takedown. Tohle bude hodně. Tohle bude. He's back up again, so the takedowns have been there, as have the get-ups. Oh, and he lands yet another strike to the body. Pinpoint placement right underneath the elbow. Effective punch there by Johnson. Well, DC, headgear's not allowed, but he has raised the... Oh! He needs to start looking to finish now because he's got his opponent hurt very bad. Oh! Both fighters throwing heat now. Big knee to the body! Oh, both landing. And they strike till the end! Tak už oba dva nemůžou. Ne. Ty vole. Tohle je škoda. Tak jo, přátelé, to bude pro dnešek všechno. Tohle mě mrzí, to by byl cenný skalp. Ale no moc jsme nepřišli, nám to sebere jenom pár bodíků, ale kurva, to je škoda. Ladies and gentlemen, referee Ian. Máme teďka přesně asi 1050 bodů, no, počítám. No, to je život. Přátelé, díky moc a zase příště. Ahoj. Čau. Ach jo. Kurva, už ten matchmaking opravte, vole, šulini si.